Bývalý premiér a ministr financí, dnes předseda hnutí ANO, nepravomocně zproštěný viny v kauze Čapí hnízdo. A také kandidát na post prezidenta republiky Andrej Babiš. Dobrý den, vítejte v DVTV. Takhle nějak bychom tady v Malostranské besedě, kde jsme natáčeli rozhovory s uchazeči o post hlavy státu, přivítali Andreje Babiše. Ale nepřivítáme. Naše pozvání, tak jako už několikrát v minulosti, odmítl. Tentokrát nás to ovšem výjimečně překvapilo. Proč? To vysvětlíme za chvíli. Andreje Babiše zveme do DVTV dlouho. Vlastně hodně dlouho. Už to bude skoro 6 let, kdy za námi do studia přišel naposledy. Shodou okolností to bylo ve chvíli, kdy se vynořily tzv. Průhonické nahrávky usvědčující tehdejšího ministra financí z toho, že svá média, toho času zaparkovaná ve svěřenských fondech, ovlivňuje. Ptám se vás na to, jestli jste anebo nejste na té nahrávce vy. Jednoduchá otázka. Já vám říkám, že jsem podal trestní oznámení. Ale já jsem pořád, nech to vyšetří policie, nech to vyšetří policie. Tak snad víte, jako, jestli to jste vy nebo ale já jste. Jsem měl plno nahrávek, i na síti bylo sorry, jako, to ano. Se dá nastříhat, to se dá se to udělat, možná je tam nastříhaný můj hlas, já nevím, ale není to důležitý. Dneska to není důležité. Samozřejmě, že to je to velmi důležité. Pokud docházelo proč? Ze strany proto, abyste pokračovali v kampani, nebo proč je to důležité? Chcete říci, že DVTV pokračuje v kampani proti vicepremiérovi? Já jsem se k tomu vyjádřil. Od té doby naše pozvání k rozhovoru vytrvale odmítá. Několikrát jsme se proto vydali my za ním. Tehdy to byl ještě ten autentický Andrej Babiš, bez masky smířlivosti a klidu, kterou, jak ostatně sám přiznává, nasadil až s kandidaturou na prezidenta. A podle toho to vypadalo. Ke klidu měli jeho reakce na otázky DVTV daleko. Víte, váš problém je, že vy nejste objektivní novinářka, vy jste aktivisti, jo, který vlastně i to vaše DVTV je antibabišovské a mě to jako mrzí, měli byste dělat objektivní novinařinu. Já jsem vás minule prosil, že aby ten, kdo vám píše ty otázky, aby přišel, lebo vy jste potom i to jenom čtete vždycky a chápu, že to vaše antibabišové bakalové médium klade tyhle nesmyslné otázky. Točíte se v kruhu, pane kolego. Ještě jste moc mladý na to, abyste to všechno pochopil. Zkuste další otázku. Andreje Babiše jsme ale zvát nepřestali. Udělali jsme to osobně ve štábu hnutí ANO během komunálních voleb a začátkem listopadu jsme mu zase v mailu nabídli hodinový rozhovor v rámci lednové série interview s kandidáty na prezidenta. A co se dělo dál? Komunikaci s mluvčími politiků běžně nezveřejňujeme. V tomhle případě ale uděláme výjimku. Nejen kvůli tomu, že se nás na rozhovor s Andrejem Babišem často ptáte, ale hlavně proto, že o nás před pár týdny v podcastu Insideru nemluvil pravdu. DVTV řekli, že nemají zájem, že až v lednu. Jak to tedy bylo ve skutečnosti? Po odeslání mailu Andreji Babišovi se dlouho nedělo nic. Týmu bývalého premiéra jsme nestáli za odpověď. Až po 10 dnech, 17. listopadu, nás překvapila zpráva od Vladimíra Vořechovského, jednoho z nejbližších Babišových spolupracovníků. Dobrý den. Není to tak dlouho, co jsme se potkali a vy jste žádal pana Babiše o rozhovor. Ještě platí zájem? Co 12.12. odpoledne? Díky. Vořechovský. Obratem jsme odpověděli a zopakovali nabídku lednového rozhovoru. Vladimír Vořechovský slíbil, že se ozve, ale udělal to až o týden později po naší urgenci. A odpověď? Leden teprve budeme řešit. Projevili jsme tedy hned zájem o původně nabízený termín 12. prosince. Po 4 dnech ovšem přišla odpověď, že tenhle den už neplatí a bude se hledat jiný. Ale zatímco vycházel jeden rozhovor s Andrejem Babišem za druhým, na reakci od jeho mluvčího jsme čekali marně. V polovině prosince jsme se tedy znovu připomněli, ale znovu nic. Není tedy pravda, co prohlásil Andrej Babiš. DVTV řekli, že nemají zájem, že až v lednu. O rozhovor s Andrejem Babišem jsme stáli i v prosinci a znovu jsme se zkoušeli s jeho týmem spojit po odvysílání videa Insideru, ale marně. Vladimír Vořechovský nebral telefon před vánočními svátky ani po nich. Až konečně zareagoval na jednu z SMSek. Zdravím, pan předseda už má do voleb plný program, omlouváme se. A dál už ten příběh znáte. Sérii rozhovorů s prezidentskými kandidáty jsme natočili, ale ten s Andrejem Babišem mezi nimi není. Ještěže má na špinavou práci lidi. Já to klidně vezmu tady za pana Babiše a ty nepříjemné věci vyřeším. Abychom byli úplně fér, rozhovor odmítl ještě jeden z kandidátů, Jaroslav Bašta. Ale o tom zase až příště.